Soutěž E.ON Energy Globe 2022 už má svého vítěze. Stal se jim kyjovský biotechnologický startup Myco, který od svého vzniku zkoumá a vyvíjí materiály z podhoubí mycelia rejši lesklokorky. Vítám Davida Minaříka, zakladatele a šéfa startupu Myco. Hezký den. Dobrý den. Tak mě zaujalo, že vy jste původně akademický malíř. Co se stalo, že jste začal tvořit věci z mycelia, tedy z podhoubí? Moje přítelkyně, teď už žena, ráda sbírá houby. Já, ač akademický malíř, tak špatně vidím lehké odstíny vlastně hnědé a zelené, to je vada vlastně většiny mužů. Takže jsem relativně nerad chodil na houby, protože v nich nevyhrávám. A když jsem potom viděl, jak krásně vidím ty choroše, ty dřevokazné houby, které rostou v úrovni očí, tak jsem si říkal, že se naučím sbírat je, abych měl to svoje specifikum, bude to vlastně ten můj field, který si budu vyzbírávat sám. No a pak jsem od podstaty mě jako nerda začal studovat to, co mi ty houby můžou nabídnout. Nejdřív mi nabízeli vlastně, řekněme, nějaké léčivé účinky, když jsem si říkal, OK, tak tady ta dřevokazná houba, ta je super, ta mě prostě dokáže vylečit tam, pomoct tam. A potom jsem narazil na to, že už v minulosti, a ono to je v podstatě jakoby starý koncept, se využívalo nosných vlastností toho mycelia, který vlastně spojuje nějakým způsobem sypký materiál. A to mě zaujalo jako člověka materiálního, už jako toho umělce, který rád vyrábí věci a je rád, když mu vzniká něco pod rukama. Okrajově jsem se tím začal zabývat. Potom v podstatě v mém životě nastal velký zlom, ne prvním dítětem, ale druhým dítětem, který nějakou se narodilo s nějakým větším problémem a bylo nemocné, kde já jsem zase znova začal studovat ty léčivé účinky. A abych se v noci nezbláznil, protože špatně spím, tak jsem si každý večer prostě vlastně místo laboratoře použil koupelnu, kterou jsem celou umyl a začal jsem tam rozpěstovávat jednotlivé vzorky materiálu. Co ale říkala i manželka? Hup, tak měla mi tu koupelnu, že jo? Tak to je jako no právě. Pohoda. No ale ono to zase samozřejmě tam krpěly ty houby, rostly tam tak různě, jako tak zase toho úplnou radost neměla. Nicméně ona v té době byla dost po nemocnicích s tou naší mladší dcerou a já jsem byl vlastně doma se starším synem, jemu je 5. A ten zas jakoby totálně dítě, který má zájem o ledasco a o všechno, tak si to asi užíval, jako chodil tam s rukavicema takhle, že jo, měl ty dlouhý obrovský rukavice a měl z toho srandu a radost. Postupem času, když jsem vytvořil první ty vzorky v té koupelně, tak jsem se spojil s inženýrem Honzou Ostrezím, Janem Ostrezím s Honzou, a přesvědčil jsem ho o tom, že tenhle ten materiál má budoucnost ne v tom, z toho dělat vlastně, řekněme, vizuální produkci, která využije unikátnosti toho materiálu jako PR-ka k tomu, aby se prodávalo. No ale ono to vypadá hezky i vizuálně. Děkuju. Ano, to jsou nějaké destičky. Já myslím, že tohle by obstálo jako moderní umění klidně. Moderní možná, současný ano. Nevím. No, takže od nápadu ale tedy k tomu, že řídíte firmu, která tedy dosáhla až na zlato v soutěži E.ON Energy Globe, tak byla, předpokládám, dlouhá cesta. Byla tam dlouhá cesta, plná strastí mít startup ekologický, výrobní, jako výrobní produkci v Česku je peklo. Je to něco, kde člověk vlastně totálně nějakým způsobem vzdá jakoukoliv ekonomickou situaci svojí rodiny a rozhodne se teda, že jde dělat něco dobrého a musí hodně toho i ta rodina vydržet, aby ten startup jako takový. Protože když si to představíte, ono to funguje tak, že vy vlastně vytvoříte materiál, který vy znáte jeho podstatu a znáte jeho výhody. Ale ten materiál vypadá strašně. A vy přijdete za někým, koho třeba chcete za investora, ukážete mu tu hroudu, z které trčí prostě houby a řeknete, toto je boží, toto nahradí polystyren, toto je perfektně. A on řekne, prostě odnes to pryč, toto je strašný, tady, ať mi to tady jako nenakazí stůl, aby ho to sežralo ještě. Dobrý, děkuji, že jsem to viděl, běž. Čím tedy je vzácné to mycelium pro vás? Ono ostatně je i v názvu vaší firmy, jasně. Tak vzácné je. Názvu naší firmy vás trošku povede spíš mykologie, ale no, mycelium je to podhoubí. Mycelium je to podhoubí, to je ta část té houby, která se u nás na firmě nejvíc používá. Že? Ano. Pak známe tu plodnici. To mycelium jako takové je čím je zvláštní. Zvláštní je svojí vlastně částí buněčné stěny, která je složená z chytinu. To je velice zajímavý materiál. On myslím, že hnedka po celulóze je druhý nejvíc existující materiál na planetě. Nevím, teď bych kecal, každopádně
Jde o to, že chytin využívají například i hmyz a právě i houby, i nějaký mořčí kořiš a tak, jako konstrukční materiál, jako podpůrný prvek jejich jako exoskeletonu, aby drželi dohromady a byli nějakým způsobem nosní. A ten materiál je strašně zvláštní. On je vlastně na molekulární úrovni je přeskládávaný jak samurajské meče, ty jednotlivé vlastně vlastce toho jakoby polymeru. A je strašně pevný, on je velice houževnatý. Dá se z něj dělat hromada věcí z chytinu. Má vlastně své místo jak v biotechnologii, ve farmacii, tak právě v některých těch konstrukčních prvcích a polepidla. Každopádně pro mě je to materiál, který nám pojí dohromady ty naše jednotlivé výrobky a drží je pohromadě. Uh-huh. A ten proces výroby, nebo respektive tedy růstu, proces růstu micelie, je to třeba náročné technologicky, nebo jak to probíhá? V tom je vlastně ten for, to je úplně perfektní, že tam není, my na tu výrobu jako takovou nepotřebujeme nějakou velkou energeticky náročnou mašinu, když to tak řeknu. Tam jde jenom o to, že ono to roste. A člověk si tam musí hrát s podmínkami toho růstu a časem, což je jednou z těch podmínek. Ale vlastně Honza Ostres, že ho znova zmíním, on má své kořeny v automotivu a tam se s časem umí ohýbat. A on vlastně zavádí do té naší výroby fenomény nebo prvky typu FIFO, first in, first out, což je do skladu nám něco vjede a tím, že to tam musí být nějakou dobu, tak nám to ale z druhé strany vlastně vypadává už hotový. A takhle se to vlastně přehazuje a nestrácíme čas tím skladováním, kde o to vlastně jde. Jelikož hrajeme jenom s časem, tak organizací toho materiálu, tokem té firmy, tak dokážeme zkrátit ten produktivní čas jako takový na minimum, i když ten materiál potřebuje dlouhou dobu, relativně dlouhou dobu na to, aby jakoby prorostl, aby se nám nachystal, aby jsme ho potom zpracovali a on nám zase srostl do toho výrobku. Tam jde o to, že je to zvláštně, my se to snažíme opravdu pořád přirovnávat k tomu plastu, protože ten plast je ten, který je ten náš kompetitor prostě na nějakým tom trhu, kde teda jsou ty dvě roviny, je to ta rychlost té výroby, je to cena. To je to všechno, o co jde. Ta ekologičnost té výroby bohužel je na, řekněme, tom třetím místě, protože tím, že jsme v tom B2B levelu, tak tam prostě ta cena a rychlost toho dodání rozhoduje jako na prvním místě. Rozumím tomu ale dobře, že vlastně to, co vyděláte, je, řekněme, veskrze ekologické. To je úplně ekologické. No právě. To je bez debat. Ale to musím říct, že vlastně u nás na firmě o tom moc nedebatujeme, protože to nepovažuji za nějaký jako nice to have, to už je takový must. Mm-hmm. Pokud člověk chce založit nějakou výrobu v současnosti, tak by měla být ekologická, protože by měla dávat smysl v horizontu třeba 10 let, aby ta firma byla stabilní a pokud zakládá neekologickou výrobu, bude muset počítat s tím, že v rámci 10, 20 let se bude stejně potýkat s tím, protože to je to, co teďka řešíme, že jo, na všech úrovních, myslím politických, ale vlastně i lidských, že ta ekologie je něco, co musíme dělat. To znamená, že vy tu ekologičnost už nepovažujete za něco, co byste měl potřebu nějak vyzdvihovat, protože to berete za automatismus. Jo. Dokonce u některých prezentací na to zapomenu, což je mi pak vytýkáno. Je jasný, že náš materiál je ekologický, tam jde o to, že to je opravdu jenom houba a dřevo. My do toho nepřidáváme žádné toxické další, jako lepidla nebo nějaký poloměrní spojovače. My dokonce se nesnažíme úplně propagovat ani to, že to je kompostovatelný, protože to, že to skončí v kompostu, je jedna možnost. Další možnost je, že to skončí vlastně ve spalovně, v komunálu, nebo to skončí na skládce, nebo to skončí kdekoliv. Vlastně jedno z takových malých motto naší společnosti je, že pokud to není jednoduchý, tak se na to lidi vykašlou. Mm-hmm. A jde o to, že my jsme se snažili udělat materiál, který svým jako použitím toho uživatele nějakým způsobem netlačí k tomu mít doma vermikompostér, jo? Protože ten všichni nemají. Je hezké, že při vzniku nespotřebujeme tolik energie, ale ono, když to skončí na té skládce, ten náš výrobek, tak vlastně tam zahnojí ty pozitivní organismy, které nepomůžou té bioremediaci toho prostoru. Takže ono vlastně kamkoliv to strčíme, tak to neuškodí tak, jak vlastně ta plastová výroba. Co byla první věc, kterou jste z micelia vyrobil? Kelímek, asi myslím, že to byl, ta formu jsem použil kelímek od jogurtu a do toho jsem dost pravděpodobně strčil menší kelímek a byl to taková mističká a pak taková hranolka, taková cihlička prostě větší, na kterou jsem nechal vylejzdrovat, abych si zjistil, jak se na to hezky dá gravírovat,
nějaký prostě hugabuga obrázky a na to vidíme třeba ten gravír. A taková cihlička, kterou jsem začal mávat tomu Honzovi Ostrozimu pod nosem a říkal jsem mu, hele, toto, z toho se dá udělat průmysl. Co všechno dnes dokážete z micelia vyrobit? Dneska vyrábíme například kromě urny. Tu tady vidíme. Tu tady vidíme, tak i tady vlastně fixační zarážky, prostě transportní přepravní obaly, květináčky, různý. Tohle bylo původně designovaný na prstýnek, vlastně jako obal pro nějaký šperkaře, kteří se víc směřují do nějakého naturálního šperku, že používají třeba nebroušené diamanty a tak. To bylo velice zajímavý. A tak. Jsou nějaké obaly, třeba které jsou poměrně dost známé, kde je můžeme vidět? My teďka děláme hodně, protože před Vánoci a zase ta firma naše není zase tak stará, že bychom procházeli veškeré ty spektra. To. Pracovali jsme se společností Zonentor, nevím, jestli můžeme tady to. Ano. To jsou čaje. To jsou čaje, my jsme pro ně dělali dárkový balení, tam vlastně, tam nevím, jestli oni to používali pouze jako pro svoje obchodní partnery, nebo jestli to šlo i ven, tam už dál jsem to nestudoval. Přesně tak. Mm-hmm. For tohohle obalu je ten, že oni nám dodali jejich vlastní odpad a my jsme z toho jejich odpadu, vlastně, který vznikl při výrobě čajů, udělali jim ten obal, že jsme to prostě nechali prorůst tou naší houbou a otočili jsme to zpátky v rámci té cirkulární ekonomiky takovým až extrémně čistým způsobem. Jsme jim to přeměnili v obal. Tak tohle, potom tady nabíječka bezdrátová, ale tam myslím, že to míří spíš na německý trh a u nás už nevím. Hmm. Pokud teda o tu urnu, tak my jsme mluvili o tom postupném rozkladu. Není tady toto na škodu věci nebo dáváte nějaký návod tedy k užití, jak vlastně s tím výrobkem zacházet? Já jsem teďka zajímavý rozhovor s jednou paní redaktorkou z Českého rozhlasu. A ona mi teda musela říct, co jsem nevěděl, že urny na hřbitovech jsou v takových štelářcích, kde je určitý počet uren, tam to člověk uloží a pak se tam k tomu chodí nějakým způsobem, nějakým způsobem reagovat. No, vlastně po čase, když se člověk uvědomí, tak on ten štelářek jako dost pravděpodobně naplní a pak musí někdo z kola ven. Což může být taková ta zvláštní situace, kdy volí něco, co člověk úplně volit nechce. A já jsem si vlastně u naší urny uvědomil, že v tu chvíli my tak nějak nahradíme tu možnost toho našeho zemřelého v klidu uložit vlastně do země a na tom místě ono se to rozpadne a můžeme zase do té země uložit někoho dalšího a vzniká tím, jakoby, řekněme, taková možnost využití toho místa jakoby jiným způsobem. Takže je to přirozený koloběh. Přijde mi to tak, no. Že tam vracíme do země ten prach, z kterého jsme zešli a je to vlastně něco, co mně přijde, že bych vlastně sám pro sebe jako chtěl, tudíž, protože představa, že jsem v nějakém štelářku, mi není úplně příjemná, tudíž jsem se do tady toho výrobku docela zakoukal, musím říct, že mě to baví. Vy říkáte, že nemáte rád naivní ekologii. Mám to chápat tak, že tedy není vždy adekvátní, řekněme, trvat na ekologickém produktu třeba za nesmyslně vysokou cenu? Nesmyslně vysoká cena bude asi otázkou nesmyslně nastaveného trhu, to nevím. Tam bych se asi úplně nevyjadřoval k tomu, protože ten trh se musí regulovat nějak sám sebe. Tam tak zas... čem nemáte rád naivní ekologie? Jako taková, naivní my totiž ekologie. Vlastně na firmě nikdo nejsme nějaký, řekněme, extrémní ekolog a jakoby člověk, který je odpůrce plastu. My všichni vnímáme plast jako geniální vynález a například tím, že jsem měl tu nemocnou dcerku a ona prošla několika těžkýma operacema, tak já bych rozhodně nechtěl, aby na tom operačním sále byly nějaké věci z hub, že? To je tak jasný, jak prostě dokonce jsme ale dostali některé pobídky od doktorů, že by některé věci chtěli nahradit. Tam mně přišlo spíš jako, že by měli oni vrátit diplom, ale tak to už je jako... Tak no, oni snad vědí, co dělají. Snad vědí, co dělají, přesně tak. No. Každopádně... Plast jako takový je geniální vynález pro svoje vlastnosti, které má. Je sterilizovatelný, dá se používat mnohokrát prostě a tyhle věci. Jenom ho neumíme používat my tak správně, jak by mohlo být využitý. Ty jednorázově použité plasty jsou víceméně už moc. To je prostě něco, co my bychom chtěli nahradit. Ta naivní ekologie je v tom, že my nechceme nahrazovat stínitka od lamp, který tam budou dlouho, my to ti sice nahradíme, ale ono to ničemu moc nepomůže a nespůsobí to nějaký dopad. My v tomhle materiálu vidíme potenciál a možnost z toho vytvořit průmysl jako takový. Mm-hmm.
vytvořit z toho opravdu, řekněme, masově produkovaný materiál, který nahradí tu jednorázovou část toho plastu. Transportní obaly z polystyrenu, různý právě ty květináčky, které jsou třeba sadbový květináčky, které se vlastně jenom vyhazují. Tady se to dá i s tím vlastně zasadit a zase prospívá to tomu místu. A to jsou ty věci, které teď mě tak zběžně jenom napadají, ale je to ta možnost jakoby vystrnadit od tam ten plast, který už je navíc. Ta naivní ekologie je dost často vidět, máte pravdu i v tom, že jsou, řekněme, extrémně drahé ekologické řešení, tudíž jejich možnost dopadu je vlastně zase ovlivněná tím možností toho trhu v tom smyslu, té možno, jakože ne každý si má možnost to koupit. Jsem se v těch možnostích trochu ztratil. Každopádně to si myslím, že by nemělo být řešení. My potřebujeme vytvořit řešení, který má objem a tudíž má možnost toho dopadu jako takovou. Potřebujeme masovou produkci ekologického materiálu, který není energeticky náročný a neputuje k nám přes celý svět. A potřebujeme, aby se to dalo, řekněme, ve velkém množství uplatnit na trhu a aby to bylo možné si to pořídit. Je to strašně jednoduchý, protože vlastně, když se člověk podívá, kde je ten největší problém ekologický, a to je jak doprava všech těch věcí, které cestují kolem světa, tak tam je velký problém. Tak samozřejmě ty jednorazové plasty jsou bez debat taky velkou zátěží. A to je něco, kde si myslím, že ten materiál má své místo. A tam ta naivita je v tom, že tento materiál může být srovnatelný cenou s plastem, protože jeho výroba není tak náročná. A když tedy říkáte, že se vám podařilo vyvinout unikátní způsob výroby a získali jste tak konkurenční výhodu, tak to je ono? To je proti naší konkurenci. My nejsme jediný tým na světě, který se tady tím materiálem zabývá. My jsme si vyvinuli vlastní způsob formování, kde my vlastně elegantně dokážeme přeskakovat ze série do série, z výrobku do výrobku v rámci výroby a dokážeme, řekněme, efektivně i upravovat třeba formy, ne tak, jak naše konkurence, která, když to řeknu tak, oni vlastně na jednu sérii, na jeden výrobek potřebují, vlastně oni jedou ty formy turnusově a potřebují vyrobit velké množství forem, třeba 1000, 2000 forem, který potom přepoužívají, a oni samozřejmě nedou používat jako navždycky, takže se tam pořád doplňuje a ty formy jsou samozřejmě z plastu. Mm-hmm. My jsme tady ten krok výroby vlastně odstranili a vyrábíme to trošku jinak. A plastu tedy konkurovat dokážete? Podle všeho velmi dobře. Ze všech sil se o to snažíme. My teď momentálně jsme startup tady z Jižní Moravy, který pracuje dnem i nocí, aby byl absolutně konkurenceschopný. U některých od našich obchodních partnerů jsme se cenou dostali pod nabízená, řekněme, normální konvenční řešení z polyuretanové pěny z polystyrenu. Ne u všech aplikací ještě se dá takhle říct, ale ono, když to řeknu kolem a kolem, ten plast nám dá docela dobře naproti, ať už cenou transportu právě, nebo vůbec cenou té suroviny. Takže my postupně zlevňujeme naši výrobu pomocí optimalizací, který teď vlastně v prvním kvartálu příštího roku by se měla spouštět automatická linka, která by nám měla umožnit větší zdroj substrátu jako takového za levnější energii nebo za nižší energetický náklad na litr toho materiálu. Takže tam jdeme tak nějak kruček po kručku si navzájem fůstrety s plastem. Zaujalo mě, že ekonomu jste řekl, že vést v Česku ekologický startup je, cituji, nervák, makačka a není to jednoduchý. Přesto kráčíte dál a dál a teď vzhledem vlastně k porovitosti toho materiálu se také nabízí použití tedy micelia, výrobku z micelia jako izolace. Ta by navíc byla tedy vysoce odolná proti ohni. Tohle je budoucnost, to je to, na čem teď hlavně pracujete. Teď hlavně pracujeme na něčem trošku jiném. Teď se stěhujeme z haly do haly, dáváme větší haly a pracujeme na dřevotřískových deskách, na nahrazení formaldehydu v těch deskách. To je teď jakoby to, čím se zabýváme v tuhle chvíli, kromě výroby, asi nejvíc. Ty izolace, to je přesně ta otázka té naivní ekologie. Tam jde o to, co po té izolaci chceme. Pokud chceme mít na domě věčnou izolaci, která se nikdy nerozpadne, nejspíš bude navždy zajímavé dát tam polystyren. My pracujeme na tom, aby to řešení existovalo, aby byla ta možnost, ale jak říkám, pro nás je důležitý, aby to dávalo smysl, aby to nějakým způsobem nebyla jenom nalakovaná věc, která tada, máme tady řešení,
my si to tam všichni nalepíme, ale to bude mít hromadu problémů a něco, ale budeme mít jako věc, která vznikla z hub. To bych nerad kdykoliv pustil z naší firmy. Budeme se snažit to vyřešit, ale myslím si, že to bude spíš, řekněme, kombinace konstrukčního prvku a té izolační vlastnosti, aby tam byla přidaná hodnota, aby to opravdu nenahrazovalo pouze ten polystyren, protože v některých, kor v dnešní době, kdy ta izolace je docela důležitá, prostě v některých aplikacích to není úplně na prvou smysluplný. Musí se najít něco dalšího, aby to dávalo hlavu a patu. V létě jste získali podle všeho zásadní investici. 14 milionů do Mika investovali, tedy, nebo vložili investoři. Jak zásadní ta investice byla, jak s ní naložíte? Ta investice byla velice zásadní. Mít startup, jak jsem to řekl v tom ekonomu? No, tak, že tak je ještě, to ještě nervák, makačka a není to jednoduchý. Přesně tak. A ten nervák a makačka byl už na hraně té investice, kdy v té době už jsme byli dál hluboko za runwayí toho startupu a šlapali jsme vodu. Něco vyrábět je vždycky o té kombinaci toho capexu a opexu, respektive těch režijních nákladů a těch investic do strojů. Je to prostě tak, že vyrábět znamená investovat a tato investice by nám měla umožnit rozjet tu linku, založit první experimentální fabriku, nějakým způsobem nastolit a jasně definovat možné kapacity, které jsme schopni dosáhnout na té opravdu, řekněme, malé lince, kterou jsme si navymýšleli v MIKu. A je to investice, která nám umožnila dojet až sem, získat cenu od E.ONu, která teďka, jak vidím, její smysl, který nás posunul i do toho celosvětového kola, tak v tom životě toho startupu to byla zásadní věc. A vlastně nám umožnil fungovat dál a rozvíjet náš nápad dál. Tam v té investici hrálo roli několik skvělých kombinací. Jedním z tím bylo třeba například, že tím, že jsme z Jižní Moravy, tak máme dobrý vztahy s JICem, s Jihomoravským inovačním centrem, který vlastně nám zprostředkovalo kontakt s těmi investory. A je to vidět, že tam to kultivování toho prostředí právě třeba pomocí toho inovačního centra, nejen tohoto, ty jsou po celé republice, těch inovačních center je velice důležité a jakoby bez třeba jejich zasazení by nebyla ta investice a zásadnost té investice je taková, že bychom už nebyli. Tak ať se vám daří. Děkuji vám. Děkuji.